Tak po druhé, krásné, slunečné, pořád ještě odpoledne ze Šalamounky, rozhovor číslo 82. A tentokrát na druhý pokus, už tady nesedí Petr Makovička, ale Nora Fridrichová. Krásné odpoledne. Dobrý den. Tam se to už jednou, my jsme to už jednou rozjeli, když vy jste stála v zácpě. A naštěstí to spadlo, takže teď už běžíme. Já jsem si někde napsal tahák. Jo? Já jsem si napsal tahák, co jsem totiž napsal do upoutávky. A říkal jsem si, že to přečtu, jo? Protože to... A že rovnou mi řeknete Vavřina. Tak, Nora Fridrichová, česká televizní novinářka, reportérka a moderátorka. To je z Wikipedie. Uh-huh. První věta. Nebojí se velký chaos ani různých forem popularity, protože po vás pěkně jdou teda. Jo. Jako, které k ním patří? Buldozer z vyzáží modelky. Co? Děkuji. Který se stejnou verou pustí do politiku i do pomoci potřebným. Mámy a tátové, samoživitelé, ale i babičky a dědové samoživitelé. Jsou už pěknou řádku měsíců, teď už vím, že let. Náplní většina jejího volného času. Rozhovor, ze kterého má moderátor větší trému než host. Čtvrtek v 15, teď v 15.30. Nora. Protože vy se nikde netajíte teda věkem, jo? Takže ročník 77. V tu chvíli asi ta třída třeba první byla Nor úplně plná, že jo? Že to je tak jako jméno, který vůbec v té době nebylo. Já jsem vlastně byla trvalé obětí dětských šikan, jo? Protože kolem mě tehdy, že jo, v 80. letech byly Moniky, Katky, Markety a pak tam byla Liščí díra, jo, jedna, to jsem vždycky byla já. Takže vždycky jsem dostávala ty otázky, protože děti opravdu mají hrozně jako otázky zvláštní, kolik mám liščat v sobě, tak já vždycky říkala, že dvě, nevím proč dvě, asi mně přišlo, že se do mě dvě vejdou. A tak ty osmdesátky byly vlastně myšlený, takže všichni jsme víceméně stejný, nebo máme být stejný, protože kdo nějak vybočuje, tak je vlastně divný. Tak já jsem si odejžila, přišla trošku divná, ale jenom jménem, jinak moc ne. A co to rodiče napadlo? Babička, já vůbec nevím. No ne, žádný Ibsen v tom teda nebyl, to ne. Bych rodiče asi přeceňovala a trochu, ale já mám část předků z Maďarska a ze Slovenska a z Maďarska a na Slovensku Nora je běžná, tak myslím, že odtamtud jako ten východní vítr, že vám nespíš sem. Takže to vysvětluje částečně ten temperament, takže možná byla Nora hyperaktivní dítě? Asi jo, ale já z té maďarské babičky mám celkem dost, jakoby i podobou a i povahou, že to se vždycky tradovalo, já jsem ji zažila hodně dlouho, a protože ona žila v Pardubicích stejně jako my všichni a ona jako po dědovi házela třeba jídlo, jako uvařený. Oni měli jako celkem šťastný, ale temperamentní manželství, nebo do něj třeba klepala lžičkou a pak děda vyhodil to jídlo zase. Jo, že... Házíte jídlo? No já ne moc, takže já už jsem taková namíchnutá. Českým flegmatismem. Já jsem měl na výšce na matematiku paní profesorku Kaslovou, manželku potom budoucího primátora prvního, teda původní manželku. A oni měli tři dcery a ty se jmenovali Sandra, Laura a Nike. A ona říkala, já jsem furt byla někde na pohovoru, že určitě chceme emigrovat, protože jsme jim dali takový jako jména, který se budou v té cizině hodit. Takže právě vysvětlovala, že po babičce a furt musela někde vysvětlovat, proč dcery zrovna v těch letech, protože oni budou jako podobně, ta nejstarší bude podobně stará, musela furt vysvětlovat, proč. No, no dobře, tak... Včerejšek byl jako velmi takový dramatický. Jo. A já jsem si říkal... Jo, že nám běhala po televizi policie. No, běhala vám po televizi policie a učili jsme se, jak se vyhazují lidi z práce. No. To bylo to dopolední. Že? Tak jsem si říkal, čím já bych to dneska zahájil, třeba jestli si dovedete představit, jak na podzim vám jedete takhle do práce a autem posloucháte to rádio a tam slyšíte, jak generální ředitelka České televize Jana Bobošíková právě jmenovala šéfredaktorem. Co vy jste za My jsme publicistika. Publicistika, tak Xavera Veselého, jo. Novým ředitelem publicistiky. Co, dojedete tam vůbec do té práce? No, jako teď to působí tak docela divoce. Myslím si, že Jana Bobošíková z televize už 20 let jako nemůže spát, to na mě trošku působí. Já to popisuju jako dost osobně, ono samozřejmě ta motivace mnohem širší, těch vlivů je tam jako výrazně víc, ale tato osoba víceméně z toho jako dost vyčuhuje. No a tomu odpovídají i ty maníry, ty praktiky, kterých jsme teď svědky, typu, že tam jednou po televizi
pochoduje policie, která mimochodem před těmi 20 lety tam tehdy paní Bobošíková taky s nějakou ochrankou chodila, no, takže to je vlastně takové deja vu trochu, jo, že to tak vypadá. No, ale... My jsme už za nějakým bodem zvratu, ne, dá se to ještě zachránit, protože já musím říct, že nejdřív to vypadalo jako legrace, pak po tom, co Standa Berkovec sepsal teda ten seznam, kdo má do té rady jít, že jo, pověstnej, a ono se to fakt tak stalo, tak začal jako nabývat, na, já jsem vůbec do té doby nevěděl, že existuje nějaká rada České televize, respektive jsem tušil, že něco takového existuje, ale že by to mělo až takový vliv a takovou moc, jakou se ukazuje teda, že to má. No a teď, jestli to dovolej, tak myslím ty další členy, kteří jsou nachystaný. Tak oni je dovolí, no. Tam vlastně teď se nabízí, že jestli jakoby ta skupina bude mít ten jeden hlas, který teď chybí na to, aby učinila jako nevratné velké kroky. To si myslím, že teď jakoby asi před námi leží jako nějaká možnost celkem reálná. No a já to pro sebe vnímám jako takovou nějakou... Mně to přijde jako poslední křeč, jo? Protože to, co se teď děje v České televizi, působí dojmem, že někdo strašně tlačí na pilu, že se jako extrémně spěchá. Víme, co se odehraje na podzim, že tady budou parlamentní volby. A zároveň je jako patrný ze všech jako možných průzkumů, že ta země je v pohybu, že lidi mění svoje politické preference a taky prostě víme, jak dlouho strany zůstávají u moci, že ta dvě volební období bývají takovým jako v Česku standardem nebo téměř pravidlem. Nebo něčím, co tak, po čem třeba přichází změna, že i třeba voliči jsou unaveni. Takže se nabízí, že na podzim teoreticky může dojít k nějaké jakoby politické obměně a tohle mi přijde, že s velkým spěchem šito. A ono to bude mít jako pak docela velkou setrvačnost, ne? Protože jestli se teď teda dovolí, každý ten člen se volí pravděpodobně nějakou jako jasnou dobu, tak ta převaha tam nějakou dobu bude trvat. Jako zajímavé je, že složení rady teď odpovídá proudům, které tedy na politické scéně rozhodně nemají většinu. Jo? Že to jsou různé taková hnutí, která byste označili jako populistická, trošku jako extremistická. A ta rada neodpovídá rozhodně složení politického mainstreamu. To ne. Jako někam se to hnulo směrem, který asi nikdo moc nečekal. Teď je to takové jako neřízené, působí to zvláštně. Působí to zvláštně na člověka, který teda je uvnitř a má už svoje zkušenosti s tímhle orgánem. Takže teď jako by to, co se odehrálo včera, kdy po televizi chodila policie, kterou tam pustila ochranka, což je zvláštní, to vůbec neměla vlastně pustit, protože na to musíte mít povolení, abyste vstupoval, jako to není jen tak, prostě jo. Tak i na lidi, kteří mají nějakou zkušenost s mediálním děním, tak tohle, co se děje teď, je úplně jako bizarní, až opravdu bizarní. A odpovídá, a bohužel to trošku vychází z toho, jaké členy ten orgán má, jako... No. To, když si přečtete ty projevy, které pronášejí nebo co říkají, jak vysvětlují některé kroky, tak to působíš jako srandovně vlastně, jo? Že... Ne, já mám opravdu jako pocit, že využili nepozornosti všech a že to jako to v okolí podcenilo, protože opravdu se tam teda z toho stává taková jako prapodivná skvadra. No. Bizarních postupů, kterou by člověk hledal spíš ve Sputniku než kdekoliv jinde. Uh-huh. Ale ta jejich moc, jenom vysvětlete teda, co oni vlastně můžou. Oni můžou docela hodně, ne? Můžou docela dost, no tak můžou odvolat generálního ředitele televize a vybírají nového generálního ředitele. A teď vlastně volební výbor sněmovny nominoval do druhého kola potenciální kandidáty na uvolněná místa, která se v radě, a to je teda výběr, jo, zvláštní kandidát vedle druhého. A když se vám sejde takováhle zvláštní skupinka, tak kdo pak vzejde jako ten jejich kandidát na ředitele, že jo, to... No, ale je strašně zvláštní a zajímavé to sledovat, protože ta země a jakoby lidi, kteří jako dávají najevo své preference, působí jinak. Jakoby ta země je v pohybu a tohle jakoby není. Vlastně tohle jde úplně jiným směrem. Se vypravilo jinam do paralelního vesmíru. No právě, že dobře to dopadne všechno na podzim a dojde ke změně nějaký po volbách, ale u vás ne?
u vás to jako bude trvat. No, to je těžko skutečně říct, jak to dopadne, protože, a teď já nebudu říkat hodnocení dobře špatně, to mě nepřísluší, to nemám říkat a nebudu, ale je otázka, jaké změny budou. Jakoby jsou evidentně změny ve voličských preferencích, to je zjevné. Jo? To, když se podíváte na ty průzkumy, tak to je dané, protože už to běží řadu měsíců. Vlastně už to začalo těmi výsledky krajských a senátních voleb. A to bylo před půl rokem a pořád to vlastně, ten trend je stejný, pořád. Ale tak máte tady síly, které jako nestrácejí dech, třeba Hrad, které určitě mají jinou představu o tom, třeba než jakou budou mít voliči, takže to může pravda, dopadnout úplně jakkoliv. No. To jestli se těšíte na změnu, tak nemusí nastat. Ona může nastat až zase třeba po prezidentské. Může nastat změna, ze které fakt třeba vy nebudete mít radost. To je pravda. No a teď já z toho nebudu mít a já to můžu říct, jo. Z čeho budu mít, nebudu mít radost. Jak to máte vy? Protože jste něčím formovaná, nějaký názor máte na svět. Mně je blízký. Já jsem vás vlastně znal samozřejmě z televize, ale mě hrozně zaujaly vaše facebookové statusy, protože já jsem o tom přemýšlel, jaký je ekvivalent u ženský topolánkovýho chlapa s koulema. Jako já, jo. No, jak se, jak, no tak to jak, vůbec nevím, jestli ho z toho radost. Ne, no právě, jak se to řekne ženský? Nemůžu přece říct, že ženská má koule. Že? Jak byste to řekla? No já vůbec nechci. Protože je úplně jasný, co tím myslíme, ale no, o ženský se to říct nedá. Ale prostě mně se hrozně líbilo v těch statusech, kde to bylo vidět a já jsem je sledoval v době, kdy jste se jako moc nehlídala, jo? Že jste se s tím jako nemazala, že prostě ten názor máte jasný, s nějakýma hejterama se jako příliš hlavu neděláte, i když to určitě na vás nějakým způsobem působí. Ne vůbec, ale jako, právě, mě to je úplně fuk. Mě to. Ale třeba jak píšete, když jsem se já spíš teď nepíšu proto, že já jsem strašně na tom špatně s časem. A pro mě, jak mám na mobilu, tak mě to hrozně bere ten čas. Takže já teď se těm sítím věnuju výrazně míň. Protože já... Protože klikáte, já vím. Já klikám, ale mám doma děti a mám práci a já teď jsem na tom hrozně blbě. Takže já jako ráda píšu, ale teď na to nemám čas. Já pak, až se trošku oklepu, tak zase začnu psát. No. Já vůbec nejsem, jakože bych byla s něčím svázaná. Mě se i někdo ptal, jestli si dávám pozor a říkám, ne, já jenom nestíhám, jo? Jako nestíhám psát. No mě to baví číst, teda musím říct, protože mě to jako... To čtení mi pak vlejvá takový jako optimismus, že pořád... Já jsem najednou propad dojmu, že začínáme být v menšině. Že ta televizní rada například je opravdu odrazem toho, kde žijeme. A že tak je vlastně správná, protože hold taková většina společnosti je. Jo. A pak takovýhle statusy mi ukazují a reakci pod něma, protože ono samozřejmě sem tam se tam objeví nějaký hejt, ale zároveň je tam spousta jako souhlasných nebo podporujících, tak ve mně zbuzují pocit, že ne, že to není tak zlý, že jenom je tady velká část společnosti, která mlčí. Že to, co se děje na sociálních sítích, tak není přímo odrazem toho, co se děje v té společnosti, že tam přece jenom, ať už je to umělé, nebo jsou víc ukřičenější a ty lidi, kteří mají jako ty názory jiný, tak se nechtějí tolik hádat, tak proto tam, to tam vypadá tak jako extrémně. Třeba u mě je na zdi a teď teda toho píšu výrazně méně právě kvůli tomu času, který teď nemám, tak u mě se vždycky jako rozvine velikánská jako negativní debata, když píšu jako o konkrétních tématech. Jo? Jinak je to celkem pohoda. No a tak to bývá klasika, vždycky to je Čína, Rusko, Hrad, jo, případně třeba SPD. Tak to je záruka, tam vždycky víte, že se vám to tam pak sesype a já vím, že jsem, to je pár let nazpět, když jsem i pak psala statusy, že vítám na své zdi příznivce Vladimíra Putina a to vždycky jako ty pisatele ještě nakoplo, ale na druhou stranu já vám musím říct, že jakoby mě to mě vlastně moc nebaví někoho provokovat tím, že se mu budu posmívat jakoby do něčeho. Mě baví psát o politicích a dělat si třeba z nich srandu, protože to považuji za velmi jako ozdravnou metodu pro společnost, ale hádat se s někým na síti, to už považuji dneska za zbytečný. Ta diskuze mi přišla dobrá dřív, ale
není to, to nejde do nekonečna a myslím si, že i ty sítě projdou nějakou transformaci, že se budou měnit, že to neustálé štěkání na sebe přes svoje profily je vlastně ono to nikam vedoucí. No, no, to nemá cenu. To je ztráta, fakt strašná ztráta času. No, takže já třeba ty sítě využívám spíš pro jako nějaký charitativní projekty, které dělám, protože to nemám jiný. No a já nemám jiný, vlastně, já mám jenom ty sítě. Je. Takže to dělám přesně a mně to funguje. A o politice chci psát a budu psát, ale potřebuji si trošku odpočinout a mít větší konsolidaci myšlenek, abych taky napsal něco, co dává smysl. Já mám teda pocit, že ty hezký věci fungují možná mnohem líp právě proto, kolik je tam těch hnusných. Jo? Že lidi pak, když najednou tam objeví něco hezkýho, tak zpozorněj a taky jako pookřejou, protože mám pocit, že média a internet je už tak plný opravdu těch jako hnusných věcí. Že my jsme včera zrovna měli taky vysílání a vysílali jsme, protože budeme dělat takový jako závod s charitativním podtextem a jako partnera jsme si vybrali Nedoklubko, Nedonošence, protože pan bývalý poslanec Škarka měl na podzim takový jako výlev a pustil se do nich a psal o zrůdách, který by se měly rovnou likvidovat. A tak my jsme jako řekli, že ne, že jako ty malí musí mít taky nějaký velký parťáky a domluvili jsme se s nimi a pomáháme jim nějak. A to má hrozně hezkou odezvu. Najednou jako, jo, ty chlapy, který prostě jezdí na těch motorkách, u holek se to tak nějak předpokládá, ale začalo to hrozně jako bavit ty kluky, protože prostě nechtějí celý den jako číst. Mimochodem jste se objevila dneska v uniklém zápisníku Andreje Babiše. No ale ten je fiktivní, to doufám, všichni chápou. Já jsem to samozřejmě ráda nasdílela, mě to pobavilo celý, včetně úvah, jakým směrem, jaké má být budoucí heslo kampaně. To jsem četla Robertovi včera večer na hlas a smál se. Ale já ještě k těm statusům. Helejte, já vám řeknu, že za ten rok s covidem taky jsem dost, si taky myslím, že jakoby ty negativity na sítích, prostě, že není na ní úplně čas. Ne když kritizuju politiky, to ne, to si myslím naopak, že jako je dobrý a důležitý, ale obecně jako kérovat do lidí, teď si myslím, že je jakoby o to horší, protože spousta lidí má veliký potíže. A prostě jakoby přilivat do toho ještě nějakým názorem, který považuji za důležité, že ho sděluju, tak to já teď prostě nedělám. Já si myslím, že máme všichni svých starostí dost a potřebujeme spíš jako mít nějaký dobrý bod před náma, na který se těšíme, než se neustále štengrovat kvůli nějaký debatě na síti. Já i dost třeba jako někdy třeba chci k někomu něco napsat a říkám, ne, to nejde. Jako, nemá to smysl a akorát jako budu na to myslet každý další půl den a ještě se tam lidi začnou ještě více o to hádají. To je na nic, podle mě. Je, no. Ale taky mi to nikdy nedá. Taky jako někdy. A někdy to pak smažu teda. Napíšu něco, co mě samotného pak štve. Protože se na to ještě navíc neumím vyspat, teda jo. Reaguju jako rovnou. Ono ráno to vždycky vypadá jinak než večer a většinou je to mnohem menší křivda, která se mi stala z něčeho jí cítím a tak dále. Ale no, je to, jako zrovna tohle to je pro mě velký téma, protože mě by zajímalo, tak jako se mění novinařina, vy děláte celý život, že? Určitě to vnímáte, jak se to mění. Já jsem si to uvědomil včera na nějakém titulku článku ze Seznamu, který docela rád čtu obsahově, ale taky jim to tam klukům klouže teď poslední dobou do nutnosti clickbaitu a titulku napsat pokud možno tak, aby byl fakt hnusný a to i když vevnitř to pak vysvětlejí vlastně docela hezky. Blbý je, že řada lidí jede jenom titulky tak a utváří si na základě těch titulků jako pokřivený obraz od té reality. To je nebezpečný, já to vnímám i u sebe. A někdy nemáte čas prostě projíždět, rozklikávat všechno, nebo máte blbý data, že jo, v tu chvíli, takže nejlepší je ten titulek. Já byl v místě, kde je slabý signál, takže někdy fakt mám jenom titulky. A to je strašně nebezpečný vlastně, jo. No, zkresluje dost. Ono je to tím, jak se to všechno jako zrychluje, že jo? Protože teda my tu pozornost udržíme čím dál tím míň, já to jako pozoruju na sobě, že taky kolikrát mi titulek jako stačí, protože jich potřebuju za ten den přečíst dalších 10 000 a začíst se do článku už vyžaduje nějakou práci a dočíst ho, a to už vůbec nemluvím o knížce, že jo? To jako už je téměř nadlidský výkon pro mě dneska. No, luxus, co? No, hrozně se nám to jako vlastně zrychluje a to. Ale díky tomu, třeba i takový pořad, jako máte vy, tak je cenej v tom, že on trvá půl hodiny, že jo?
půl hodiny ještě udržíme, navíc, když je to vlastně jako pasivní, koukám, nemusím číst. Ale taky v tom pozorujete nějakou jako změnu za ty léta, co to děláte teď, myslím. V divácích? Třeba. No. Hodně diváků se dívá později, dívá se online, jakoby televize se svým standardním programem vlastně přicházejí o ty, kteří už konzumují ty média jenom přes jiné technologie, jo. Ale jinak nepozoruju nic, vlastně zvláštní je, já ten pořad dělám od roku 2006 a vlastně ten počet diváků máme víceméně plus minus pořád stejný, přestože se jakoby úplně změnila mediální krajina a je mnohem víc třeba kanálů, u kterých můžete večer trávit svůj večer, svůj čas. To je zvláštní, takže já moc změn nepociťuju, ale pravdou je, že onliny, který třeba zpracovávají politiku, což jsou všechny onliny v zemi, tak výrazným způsobem zrychlili ten samotný jakoby výkon politické moci. To mi lidi od politiků začali říkat už někdy od roku 2008, že vlastně hůřeji se dělají nějaké rozhodnutí, protože ty onliny, protože předtím, vy si to budete pamatovat, předtím byly prostě noviny ráno a zprávy večer a mezi tím jste měli jenom rádio, že jo? Jo? Ale teď vlastně máte ty online, které to vlastně sunou dopředu, takže to, co ráno začne, večer už vypadá úplně jinak vlivem právě toho, jak se na ně vrhnou vlastně online. Jo? A to je jako výrazná proměna a my jsme týdeník, takže my už jsme úplně jako 100 let za opicema pro ně, že jo? Takže my, pro nás je to těžší v tom, že my když vymýšlíme to téma v úterý a ve středu, tak my se na to téma zkoušíme podívat ze zhora tak, aby co nás bude bavit ještě v neděli, co pro nás ještě bude důležitý. Protože jakoby úterní zpráva to není, jo? Nutně, každá teda. A vlastně svět konzumenta mass médií se strašně zrychlil, extrémně. Ale je to dobrý zase, jako já jsem spokojená v téhle době. Mě informace baví a mám jich mnohem víc než kdykoliv předtím. To jo, ale zase mnohem hůř se vyhodnocuje, co je informace a co je nějaký jako balast. No mě úplně fakt překvapil nedávno kamarád, chytrej, jako opravdu není to příjemce řetězových mailů, ale s vážnou tváří se mě ptal, že četl, že v Troji vznikají stany pro migranty. A já mu říkám, ne, co blbneš? A on říkal, ne, vážně ne? A říkám, no ne, prostě. Protože proběhla ta fotka, že jo, těch stanů. No a to mě, jako to je vlastně problém hrozně tohleto, že jako jsem si říkal, tak když to někoho nerozliší on, tak prostě většina lidí se v tom vážně nemusí jako orientovat vůbec, že jo. Navíc, a to jste řekla před chvilkou, spousta lidí má úplně jiný starosti. No, takže no. My nemá tím, na to čas, jo, to musí tomu věnovat do hloubky. Sledujeme to, tak o to víc to jako hodnotíme, ale oni řeší úplně jiné věci. Teda mně přišlo úplně šílený, jestli někdo řeší 60 korun na jídlo na den, bylo to v jednom z těch rozhovorů, jo, 60, bylo no, to 60 no, nemají vůbec peníze, spousta lidí. Jo, no, to. Tak potom chápu, že jako výměna ministra zdravotnictví... Ne, oni řeší, že už 3 dny jedí těstoviny a co na ně dát, když doma nic není. Oni třeba jedí... To ty matky někdy popisují, já jako to nechci nějak přehánět, ale oni třeba, vím, že jedna psala, o nákupa psala právě, že 3 dny už jedí jenom vlastně těstoviny a moc, já si myslím, že na ně dají třeba cukr, jo. Tak to si vemte, že to je jako úplně blbý jídlo pro děti, že jo. Ono je potřeba říct, že teda k tomu, že děláte týdeník v televizi, máte 2 děti, tak abyste se nenudila, tak jste si k tomu ještě přibrala jídlo, počítače a teď šaty, že jo? Šatní, oblečení, no. Oblečení. Primárně pro matky samoživitelky. Pro rodiče samoživitele, protože on těch tátů je třeba hrozně moc. A já jsem za to hrozně ráda, že i sama já to vím, protože ten obecný pohled na to je, že to jsou mámy, těch jako je pravda, je 90% třeba, ale je hodně tátů, úplných borců, který mají třeba i jako hodně dětí a starají se o ně sami. A pak jsou to babičky, dědové, jo. Ale jako... my víme, že my všichni jako víme od naší ministryně financí, že ty samoživitelky to jenom jako dělají, aby došáhli na dávky. No, já vím, co ona tím chtěla říct. Tohle se samozřejmě jakoby objevuje, ale pokud politička řekne to takhle paušálně, tak to vyirituje strašnou spoustu lidí, která v téhle situaci je naprosto nezaviněně a žádné dávky nezneužívá. Jo, jako na tohle by si každý politik měl dát pozor, protože jako vždycky všechno, když hodíte do jednoho pytle, všechny, tak většinou naštvete, protože oprávněně v tom pytli je ta menšina. No jasně, protože vypovídá to o tom, v jakém světě oni žijou, totiž ty politici. Jo. Oni žijou ve světě, kde v podstatě každý je sprostej podezřelej,
Protože tohle říct ministryně financí, v momentě, kdy říkáte, někde jste řekla, že těch lidí je 200 tisíc, 200 tisíc samoživitelských rodin. Jako, on jich bude ještě víc, protože v řadě rodin třeba bydlí ještě babička, takže už jakoby ta maminka má ještě někoho dospělého v té rodině, takže už není vnímané jako samoživitel, ale babička není ten partner, který přináší výplatu, že jo, domů. No. Takže on jich bude hodně lidí. Dokud se člověk jako do toho nedostane ve smyslu asi, že to sám zažije na vlastní kůži, nebo má někoho opravdu blízkýho, kdo v té situaci je, kamaráda klidně, tak si to vůbec neuvědomuje, protože 200 tisíc je hrozně velký číslo. Mm-hmm. To je strašná spousta dětí, který chodí s našima dětma, jež mají štěstí, že se jejich rodiče ještě nerozešli. Ještě, že? Protože jako, kdo může tvrdit, že mu to vydrží na celý život? Nikdo. Tak to je strašná spousta dětí, kteří chodí s našima dětma do stejných tříd, ale jako to, že jsou znevýhodnění, že jejich máma prostě nemá ani na svačinu, jako pociťují každý den, to je jako blbý. A třeba u těch notebooků, to teď bylo, u té distanční výuky to bylo strašně znát a hrozně se jako obnažilo to, v čem ty děti jako žijou. Teď někdy před týdnem jsem mě napsala kamarádka, poprosila o nějaký notebook a vylíčila mi prostě o nějakou holčičku, která doteď nemá notebook a byla jenom s babičkou, protože prostě maminka pryč špatně, tatínek pryč špatně. Ta holčička prostě ještě v dětství prodělala, jako v útlém dětství prodělala docela celkem závažnou jako nemoc, která ji nechala jako celkem závažný jako následky a babička do toho zemřela a takže nějak začala fungovat ta maminka, která do té doby vůbec nefungovala, protože prostě měla problémy s nějakýma závislostma a tohle dítě, přestože se dobře učí, navzdory tomu všemu se dobře učí a jako dobře zná, nemá notebook. Já to absolutně nechápu, jak to, že to okolí třeba v té třídě, nebo že možná, že to řešilo a nenašlo jenom ten notebook, ale je to vlastně šílený. Tohle dítě ho mělo dostat jako první, že jo? No, je to přesně o tom, je to podobně jako teď s koronou. Než jsme to pustili, jsme se o tom bavili. Dokud člověk nemá ve svém okolí někoho, kdo je nemocnej, nedej bože vážně, tak mu opravdu může připadat, že nic takového neexistuje. A úplně stejně je to s těma věcmi. Já jsem jako nedávno mluvil s Davidem Ondráčkou o exekucích. Je to jako jeho téma, který si vzal. A on mi říká, v exekucích je 700 tisíc lidí, což s rodinama je 1,5 milionu. A dokud to jako neřekne takhle, tak v exekuci je ten, kdo něco nezaplatil, že jo, pro zase drtivou většinu společnosti. Stejně tak, jak co může mít za starosti matka samoživitelka, když tady máme ten sociální stát a máme na všechno ty dávky. A teprve v momentě, kdy se k tomu člověk dostane jako nablízko a poslouchá někoho, kdo to doopravdy dělá, tak začíná ale přemýšlet o tom, co je teda špatně v tom systému, protože tady máme, že jo, ministerstvo pro sociálních věcí, který je obrovský, s obrovským rozpočtem, s jedním z největších vůbec. V čele má teď teda paní, která vypadá jako, že ví úplně všechno a vyřeší úplně všechno. Občas teda jenom zapomene, že běží kamery. Ale teď pro boha, koupit notebooky v době, kdy jsme utratili co 500 miliard navíc, koupit notebooky dětem, který na ně nedošáhnou a tím pádem se vyřadili na dneska už měsíce, téměř celý školní rok ze školní výuky, to by přece neměl být pro ten stát, pokud by fungoval, nepřekonatelný problém. No tak jo, tak ono těch notebooků by muselo být třeba 10 tisíc, jako hodně. Já jsem jo? Tak já jsem 30 dokonce. No, tak já jsem jich třeba, dětí. Já jsem třeba, my jsme jich poslali asi tisíc, jo. Ale zatím je strašně práce a strašně peněz. Ale druhá otázka je, to je možná vlastně to úplně jednodušší řešení, proč ty školy byly zavřené tak dlouho, jo. Protože prostě u nás se školy zavíraly jako první, otvírají se skoro jako poslední, teď se otvírají společně jako zoo, stejně jako zoo například. Já nic proti zoo, ale
Belgii, kde žijou mý přátelé, byly školy uzavřené asi týden a celá země byla uzavřená. Prostě i v létě tam lidi dodržovali vzdálenosti a nosili všude roušky, ale prostě školy nechali jet prostě v maximální možné míře. To je o té preferenci, kterou ta společnost nastaví. Já neříkám, že tady děti prostě měly chodit do školy jako do covidárií, ale přijde mi, že my jsme neměli sebe menší problém s tím děti zavřít doma i svědomím toho, že velká skupina dětí bude prostě offline. No. A teď si vemte, že už to je vlastně ztracený rok. Že jo? My teď točíme třeba reportáž o školách, který doteď vůbec nezahájili distanční výuku v domnění, že jeden, dva měsíce nic neřeší a pak z toho máte najednou zase půl rok. Tak to si vemte, jo? Já jsem slyšel na to hrozně krutý vtip dneska. Kdo to byl, kdo zavřel ty vysoké školy, kluci? Četli jste ho? Adolf Hitler? Zavřel vysoké školy, aby nebyly lidi chytřejší než on, tak pro jistotu u nás jsou zavřený i základky. Hlavně jsme nezavřeli žádné fabriky. Prostě kapitální průmysl si jakoby tohle vybojovali, ale za ty děti vlastně nemluvil nikdo. No. Ani ve vládě, teda mě přijde. A jak se potom dělá ta profese, jak se potom dělá rozhovor s ministryní sociálních věcí, když člověk vidí tady ty jako fakt obrovský díry a fuck-upy, které by se asi daly vyřešit, ne? Jako ona vám třeba řekne, hypoteticky teď, já nevím, co by na to řekla, ale typově řekne, že ona je proti, ale že prostě ve vládě neměla hlas, no, tak máme čtvrtýho ministra zdravotnictví za poslední rok, tak zhruba takto se u nás řeší covid, jo. Teď my jsme na tom, to je hrozně vtipný, my jsme na tom jak Brazílie, to má taky teda čtvrtýho, jo. A jinak nikdo, no. No, máme čím dát něco lepšího. Tohle podle mě už mluví rusky, ne? No, ten už je úplně v pohodě se vším. Ne, že by mě to nebavilo a tady jsem se začal ťukat do mobilu a já tu mám dotazy, jestli máme nějaký. A pozdravy. Josef Bílek nás zdraví z Chorvatska z vesničky Drleš. Honza Dvořáček, chraňte nezávislost ČT, Noro, držím palce. Děkuju. Co se bude dát dělat, když teda... Protože teď jsou to takový jako směšný zástupný problémy a snaha něco vyšťourat. Co když se jim to opravdu jako povede? Vyhodí generálního ředitele a najednou tam budete mít někoho, kdo na vás začne tlačit, což se předpokládám teďko neděje. No to nebude dělat generální ředitel. V těch médiích je to zhruba tak, že problémem nebo hrozbou pro každého novináře není nějaký předseda politické strany, jo, ale jeho šéf. Takže to se dělá tak, že prostě vyměníte třeba tu hlavu, jo. Pak je důležité, kdo je tou novou hlavou. Ta nová hlava, když má motivy temné, řekněme, tak vymění skutečně jenom několik pár lidí a je vymalováno. To pak třeba se pořad přesune do jiné redakce, kde najednou budou jiné podmínky, omezí se třeba přístup do archivu. Jo? To jsou takové, dneska už se nezastavují pořady, ale upraví se třeba ten jejich chod tak, že to vlastně bude nemyslitelné. Já jsem tohle zažila v televizi někdy v roce 2011. Myslím, že tehdejší vedení přišlo s tím, že bude 168 přesunuta na ČT2 na 7:30 večer, což byl úplný zabiják, protože to je prime time pro televizní zprávy a v ten samý čas by tenhle ten pořad běžel na dvojce. Je. Takže jsme věděli, proč. Že to je jakoby konec, takže my jsme rovnou jakoby řekli, že končíme tím pádem jako tým a vyvolalo to takovou nevoli, že vlastně to nikdo ten přesun neudělal. Takže takhle se to dělá tímhle způsobem. Ale o to nejde. Ta nevím, mechanika by pak byla nějaká, ale v zásadě jde o to obsazení, jo, že vyměníte skutečně několik pár jednotlivců a zbytek už dojede sám. Tak to chodí. Kdo se za vás musí postavit, aby vám dali šéfredaktor. Za mě můj nadřízený je můj šéfredaktor publicistiky, takže toho, když mi vymění a dají tam někoho, kdo nebude chtít z nějakého důvodu, tak tam nebudu, protože to... A nebude to tak, že mě dá někdo výpověď, samozřejmě, že ne, ale to prostě ta práce bude třeba nevykonatelná. Jo. A proč je Friedrichová Wollner teď jako největší nepřítel? To já vůbec to nevím, to není asi otázka na mě. Ale z nějakého důvodu vadí reportáže, které děláme. A to, jak tu realitu jako popisujeme, jak to nazýváme. A že za nima chodíme, čekáme na ně před sněmovnou a klademe ty svoje dotazy. Jo, to nějak jako mi přijde, že to vadí. No. Že se jich ptáte. Hmm?
A přijde mi, že vůbec, i když jste tady zmiňoval to psaní těch statusů a tak, jakoby ono se z toho dělá velikánský problém. Přitom, jako, já vím, že jeden člen rady ČT, to už je díl, tak jsem strašně protestoval na radě proti mému statusu, kdy jsem napsala k 17. listopadu, že nevysíláme, on byl svátek, ten, tak my jsme nevysílali, a psala jsem, ale my na Národní samozřejmě jako budem, jako by lidi ze 168, a nebudem se tam plížit po ránu jako někdo. To bylo celý. A to byl jako veliký problém, že jsem to takhle jako napsala. Přitom to je úplně pravda, že se tam někdo plíží po ránu, že jo? Protože tam nechodí, když tam jsou ty davy lidí, aby náhodou nebyl vypískaný. Nebo tehdy to tak bylo. Tak já nevím, proč tohle to jako... Čím je problém? Podle čeho vybíráte ty témata do toho dalšího pořadu? Tak podle závažnosti. My jsme pořád, to jsem jednou vysvětlovala třeba ministryni Maláčový, která mi vyčítala, že pořád něco za ní kritizujeme, že něco pořád hledáme. Říkám, no my jsme pořád, který hledá problémy. Jako to tak je, to je pravda. No tak my hledáme problémy. No a bude třeba výměna ministra ještě aktuální do příštího pořadu? Ta bude. Ta se děje tenhle týden, je dost výrazná. Jo? Tak je to, jak jsem říkala, čtvrtý za rok. No, nebývá to teda zvykem úplně. To provedení bylo teda zvláštní. A plus tady do toho, když pokud jste to včera třeba i diváci sledovali, tak vlastně celá ta výměna se pořád odehrávala v kulisách, kdy zaznívalo slovo Sputnik. Jo? To se třeba odehrálo hned na Hradě. Vlastně prezident Zeman při jmenování nového ministra prakticky mluvil jenom o tom, jo? De facto. No přijde mi, že už ztratil úplně brzný systém, že už to není nějaký jako okolo, že už to není o přesunutí pořadu do jiného času, ale prostě... Sputnik naplno. Už se s tím jako vůbec nemažou. Ty ne? Takže ty nechceš Sputnik, no tak nazdar. A ty chceš Sputnik, jak pojď, takže, a protože my chceme Sputnik. Ne? Ale u prezidenta Zemana mi přijde, že když se podíváte na jeho rok s covidem, tak víceméně on si pořád řeší svoji agendu, ze které dost často vylézá podpora východních režimů, takže pořád jakoby tady se řeší ten Sputnik a tyhle věci a případně nějaké jakoby zákulisní intriky, ale potíže lidí jako nevím, jestli jsou úplně agendou hradního dne. Jo, tady na podzim se prostě lidem vzkazovalo, že umělci, ať vyhladoví, že pak tvoří nejlépe, tak jako tohle asi nejsou věci, které lidi úplně potřebují, když nemají výplatu slyšet. A přijde mi, nepůsobí to na mě tak, že by to na Hradě vnímali jako nějaký problém. Co děláte, když si potřebujete od všeho odpočinout? I od konání dobra? Já se jdu třeba zabruslit. Zabruslit? No. Já si potřebuji jako fyzicky naložit, protože vyplavím různý látky, co v krvi dělají dobře a pak je to dobrý. A co motorka, když jsme tady u nás? No, já jsem úplně outsider vůbec. To já bych se asi i bála. Já mám kamarádku, která jezdí, má i svoji mašinu už a mám jako hluboký respekt před ní. Ale říká jí Eda, není to Harley. Není to. Teďko, kdo tisková mluvčí sčítání lidu? To je taky vaše bývalá kolegyně. Jolana. Tak ta někde, jezdí, že jo, je motorkařka. Ta někde říkala, že jezdí, že má svýho čopra, neřekla jakýho, teda nevím, jestli má našu, protože jí nebavilo jezdit jako baťoch s tím manželem. No ale to já myslím, že určitě nám je tohle velikánské příkoří. Mimochodem ta moje kamarádka má Edu právě proto, že už ji přestalo dělat toho háčka, jo. Přestalo bavit dělat toho háčka. To je, jako, koho by to bavilo? Je to často. Je to často, že chlap začne jezdit na motorce a teď to žensko jako nutí, protože je to skvělý, tak aby jezdila s ním a neuvědomuje si, že tam to není taková zábava. A pak se to jako rozdělí na tři části. Jedna část zjistí, že to vlastně jí vyhovuje a jezdí dál vzadu. Druhá řekne, hele, jezdi si sám. A třetí začne jezdit sám. Samostatně. Já když mi bylo 20, tak jsem s jedním kamarádem odjela do Chorvatska takhle na motorce. Pamatuju si, že pro mě... To bylo mimo docela vyčerpávající, protože jednak koukáte pořád na stranu, že jo, na těch zádech a vidíte to vlastně jakoby tu probíhající krajinu jako bokem. Je to takový, není to úplně komfortní. A jinak to bylo super, ta cesta. Navíc to ťuká ty helmy furt do sebe. No, jasně. Já jeli jste do Chorvatska ještě? No, to bylo jako super. Pořádná porce. To bylo super. Jo. To bylo jako... my jsme tam jeli poté, co jsme se někdy seznámili v baru a hned jsme jako třeba za dva dny jeli, jo. Bylo takový zvláštní. A fakt jsme spolu tam ten týden jako vydrželi i jako velmi mírumilovném jako módu, jo. To je taky zvláštní, jo. To je dobrý test. Takže jsme spolu tam nějak začali i chodit a pak jsme se jako docela rychle rozešli už.
po tom Chorvatsku už ty motorky jako nějak, nám no, to nějak neštumovalo. Tak, tak já učiním slib, že až se pojede nějaká jako hezká spanilá jízda, jak vás vytáhnem s náma. Babičku, jo, teď. No. Dobře. Jo, já jsem se rozhodl, že vás budu korumpovat, tak tady... Na kole jezdíte? No, jo, jo. Jo, tak my máme na motorky jakovýhle jako zvonečky pro štěstí. Mm-hmm, děkuju. Ty chrání, tady je k tomu dokonce napsáno před gremlinama, jo, tak tady je k tomu popis nějaký. Děkuji moc. Tak když furt čtu, jak jste ty skorumpovaný novináři. Děkuju, jo. Tak to je a prolhaný ještě. No. Děkuji moc. Neštve vás to? Ne, tak jako... Já vím, že to je špatně, protože jakoby, to je docela dobře žalovatelný a jakoby, když ten politik, už to dlouho nezaznělo, ale naivní představou je, že politik, který řekne, že je novinář skorumpovaný, to opravdu může myslet vážně, protože korupce je trestný čin. Jo? Tak kdybychom byli skorumpovaní, tak už bychom dávno měli být v rukou orgánů činných v řízení. Prostě samo o sobě, když to politik řekne, to nemá vůbec žádnou jako váhu. Nemá, ale jakoby nemá to... To nic, to je jenom výkřik. Ale bohužel z dob, kdy to pár lidí zkusilo a soudilo se různě, velmi často to bylo opačně, že spousta lidí se soudila s bulvárem, protože ten si začal dřív, ne? Pak to ty politici jako viděli, že to funguje a že je to vlastně skoro nevyhratelný, tak si to tak vzali do repertoáru. Tak ty soudy bohužel moc jako nezafungovaly ve prospěch těch pomluvených. Přijde mi, že u české justice je tohle dost nevyzpytatelná věc, že přesto, že jste v právu a víte, že jste v právu a můžete to doložit, tak nemůžete si být jist, že u soudu vyhrajete. Protože už se fakt stalo v několika kauzách, že ten soud například řekl, a že to je hodnotící soud, že to je únosná kritika. Přitom je to třeba lež, že jo? Jako mimo jiné. No. Ale že ta kreativita českých soudů je znatelná a ta nejistota, že se na to nemůžete spolehnout, je nepříjemná. Že si kolikrát řeknete, no tak abych tady platil právníka a pak se dozvěděl, že vlastně ten druhej má právo lhát, tak to vlastně, to ani vlastně nechci si kazit tím náladu. No, tohle je pravda, tohle je trošku problém u českých soudů. A na to upozorní i právníci, že vlastně s tímhle nemůžete počítat, přestože jste v právu, že vyhrajete. 168 hodin děláte 11 let? No, 15. 15 let? No. Tak a bylo nějaký období, kdy jste si říkali, ježišmarja, nic se neděje, nejsou žádný kauzy, co my budeme vysílat? No, to bylo dřív, když než... Ona jako v porovnání s dneškem, tak jenom pár let nazpět byla fakt jako dost jiná garnitura. To se strašně změnilo, já nevím, jestli to jako občani vnímají, ale politická kultura a politický styl se proměnil. Vidím tam mnohem víc takového intuitivního populismu, že politici i ve snaze se zalíbit, tak jako navrhují řešení, které ve skutečnosti jako řešeníma nejsou. A vlastně ta covidová krize to dost jako obnažila, že si s tímhle jako nevystačíte. Že když je jakoby vážný problém, tak je dobrý mít v čele člověka, který se nebojí jako udělat nepopulární opatření. A já mám za to, že teď se spíš, že ty v posledních letech politická reprezentace spíš se snaží lidem jako nadběhnout. Ale je to strašně krátkozraký a ono nás to jako doběhne tohle, jo. To jako jenom se podívejte za poslední rok, jako jak jsme dopadli se státními penězi, že? Že prostě jako naše děti tady dostanou vyjedený krám, no tak to... No mě teda vyděsila ta zpráva, dvě zprávy mě vyděsily, co se peněz týká. Jedna, že teda víc než půlka z toho, co se utratilo navíc, vůbec nesouvisí s covidem. To mi přijde úplně jako trestuhodný teda. A druhá, že do toho ČSA ty 2 miliardy přece jenom odtekly nakonec. Že se to tak jako zašumlalo, my mu to nedáme. Tak a nakonec jenom, no tak odešli tam. No kamarádi se hodí, no. Co by mohlo být za 2 miliardy notebooků, jídla, oblečení? Hele, jako, když se dneska bavíte s podnikatelama, s lidma, co měli maličké firmičky a oni stojí už dlouho řadu měsíců, já vlastně vůbec... Já sedím doma, chodím do práce, mám svou výplatu, já si vlastně žiju víceméně stejně, ale hodně často poslouchám lidi, kterým se ten život otočil úplně proto, že jim žádný peníze nechodí na účet. To je
naprosto strašný. A těmhle těm lidem, tyhle lidi, když si čtou, kam státní peníze šly, tak já je obdivuju, že se zachovávají jako rozvahu, protože tohle je strašně frustrující na to koukat. To, až se na mě nikdo nezlobí. Znáte ten vtip, jak je člun, kolem něj jsou ty lidi v těch plovacích vestách a na člunu ten někdo hlásá, společně to zvládneme. Jo, to je strašně pro mě deprimující. No, pro mě tohle je strašně deprimující fotka, to je jakoby čistá realita. No. A my dost točíme o lidech, kteří jsou v té vodě. A je to strašně i nepříjemný to jako být tomu nablízku. A jaký to je pro ně, že jo? Pozorujete na sobě, že s věkem vám tyhle ty věci přijdou čím dál tím jako důležitější pomáhat a koukat na to, upozorňovat na to? Protože já to na sobě pozoruju. Já jsem tohle, jsme se bavili právě o něčem, já jsem říkal, na starý kola na země je socan, protože ještě člověk si to jako tak různě směřuje k těm politickým stranám a socan opravdu jako člověk být nechce, jo. Ale když se podívá na to, co by to mělo správně být, co by to mělo jako vyjadřovat, co to sociální cítění ve své podstatě vlastně znamená, tak hold jo. Tak já si toho všímám čím dál tím víc a děsí mě to čím dál tím víc a děsí mě to v momentě, kdy slyším právě ty čísla, kolik těch lidí opravdu je a to, jak to jako nevidím, jak to jako nevnímám v tom normálním běžném dnu, možná ve své sociální bublině, a pak vystrčím hlavu a vidím, že ten svět je jako posunutý trošku někam jinam, než že si to jako velmi často idealizuju. Já nechci nikoho strašit, jo, ale já se domnívám, že to špatný teprve jakoby bude, protože teď tady pořád prostě jako rodiče pobírají ošetřovný a jedou ty antivirusové programy a podobně, antivirusové programy a podobně, ale domnívám se, že ty tvrdý realitě do tváře pohledeme v momentu, kdy se ta země rozvolní, kdy padnou tyhle, ta pomoc státu a lidi na to zůstanou úplně sami. Tam, jak najednou odkryjeme listí a pod ním, podle mě, bude na mnoha místech spálená země. A pak začne jakoby, ten tvrdý život. Domnívám se, že letošní rok v tomhle bude jako těžký. A nechci strašit, ale to, já si myslím, že to nemůže dopadnout jinak. Protože vím, že řada lidí prostě přežívá na těch ošetřovačkách. Jo? Že aspoň něco, jo? Že řada lidí se naučila prostě žít za tu 500 denně například. Ono se to dá, jo? Na omezenou dobu, ale to skončí. A co bude pak? Jo? No další věc je, že... My to teď uměle přežíváme, ale to je dočasný. No, další věc je, že ona ta ekonomika nenaskočí zdaleka tak rychle, protože co pozoruju já, tak jako spoustě lidí po tom roce, spousta lidí zjistila, že ta práce není zase tak jako super, že doma je to taky dobrý. A ona jako ten náběh, stejně jako ty děti, který... Oni nezbyde, ale když se podíváte třeba na inzertní servery nebo na volné prostory, tak vidíte, jaký typ teď je, že se rozprodáví se různé nábytky z restaurací. Jsou v nabídce nejrůznější restaurace, kanceláře, jako, protože prostě některé firmy už nebudou, jo? Už nejsou teď. No. Spousta se toho pozaví. Já jako nechci působit depresivně, ale mě to z toho jakoby nevychází dobře. Teď, že vlastně teď jsme nacpali spoustu peněz do tohohle roku, jo, už se to vlastně jakoby projedlo, utratilo, ale co bude pak? Na to vlastně vláda vůbec jakoby mám pocit neřekla, jak to chce řešit, nebo já si i myslím, že na to nemá moc žádný peníze, jo, ona vlastně se vším víceméně teď už končí, no, tak bezva, že Smartwings jako... že bude moc letět do Řecka. Mně to přijde strašně absurdní, jako v době, kdy zrovna ten letecký průmysl je na takový úrovni, že se dalo z Prahy letět v zásadě kamkoliv do světa úplně bez problému a dobře, ČSA je krásná tradiční značka, ale holty jednou tomu Smartwings už prodali a stala se z toho letecká společnost lítající na dovolenou do Řecka a do Egypta, tak to je jako opravdu bez toho bychom se asi obešli. Já tady mám nějaký dotazy. Janek Rubeš se ptá, jestli zná Nora dokument od Radima Špaka, Bezesné noci. Špačka. Znám, špačka. Bezesné noci a ptá se, jestli čeká Českou televizi to stejné. Já neznám dokument. Ten je o stávce České televizi v roce 2000, o těch Vánocích. No, já nevím, já jsem, tak to záleží, jak to dopadne. Jakoby je zjevné, že pokud hrozí, že se něco stane, tak se to stane do voleb. Jo? Mm-hmm.
to teď tak působí i, že ti aktéři, kteří to můžou vykonat, takže si toho jsou vědomi a proto jako spěchají někam. No a zároveň si myslím, že nám všem v České televizi by mělo být patrné, že nebo musíme jakoby my vědět, co, jak se k tomu jakoby postavit, jo, protože já jako novinářka myslím si, že u mě není, jsem si tím celkem jistá, že u mě není rozpoznatelné, nejsou rozpoznatelné moje volební preference, dost bych si na to vsadila, přestože to tak vypadá, hodně lidí má jasno, tak to tak není, jo. Protože já vždycky vlastně jsem jakoby velkou obhájkyní svobody, svobody v zemi, která ta, mimo jiné v ní spočívá i svoboda slova. Mm-hmm. A tohle vždycky, tenhle princip, za něj si vždycky jako budu rvát, protože ho považuji za naprosto základní a důležitý. A domnívám se, že lidi v České televizi by měli tyhle hodnoty sdílet a že to máme i jako chránit. Nám to mimo jiné jak ukládá i kodex České televize, že svoboda slova je důležitá. Takže já doufám, že když to z televizi nebude vypadat dobře, takže se nebudeme přizpůsobovat, ale budeme ochotni prostě tu realitu popsat. Ten, jako, to si myslím, že je i náš. Tak hlavně jako pískněte včas, jo? Jako, no, když tak vojím spacáky. To jsem nemyslela, jako, že máme stát na parapetu, ale já bych nerada, protože ve spoustě momentů v téhle zemi to vypadá, že se řada lidí přizpůsobila. Dostali se k novým pozicím, k novým funkcím a podobně. A já to říkám proto, že některé principy vypadá to, že už pominuli, jo? Jako i v té novinářské profesi teda, jakoby, protože jsou novináři, kteří pracují přímo třeba pro Agrofert a nevidí v tom vůbec žádný problém. Mně to třeba přijde, že to je trošku jako v konfliktu zájmu. No, tak já si myslím, že novináři jsou tu od toho, aby popisovali realitu a že to máme dělat dost aktivně. No, no a s tím souvisejí další dotazy. Honza Somauer, což je motorkový novinář, skvělý mimochodem, ho musím pochválit, mě tady taky chválí v zápětí, skvělá volba hosta, výborný rozhovor, Jardo. Dotaz na paní Noru. Z mého pohledu dokážete skvěle pojmenovat realitu. Jste k tomu navíc optimista? Dokáže člověk zůstat optimista? No jo, ale zároveň jsem člověk s kritickým pohledem na svět. Jo? Já už jsem tak naformátovaná, protože prostě hledám jako novinář problémy. Já chodím kolem sebe a furt někde něco čuju. Jo? Takže jako jo, ale vlastně divný optimista. Takový víceméně stejně si myslím, že ve finále mysleli jsme to dobře a dopadne to jako vždycky vypravil Černomyrdin v 90. letech v Rusku. No takže jo, jsem, ale věci nejsou zadarmo. Jo. A pokud, jako, pokud Čechům záleží na to, v čem žijou, tak se o to musí trošku starat. Dobře. Honza Jeník Hikš. Zdraví Honza z Kolína. Dotaz na Noru Fridrichovou. Jestli jí a kolegy neštve, že když udělají super investigativní reportáž, kde odhalí fakt špatné věci, tak to následně vyšumí a vůbec se to nedostane k orgánům činným v trestním řízení, anebo když se to odloží nebo zamete pod koberec. Jestli nemá pocit pak bezmoci a marnosti a kde bere potom energii na další práci díky, protože prostě je venku deník, kam si frajer píše, jak co kde jako loupí a zmanipuluje a dosadí a tak. A řekne, no, tak jsem si jenom tak jako něco psal, no, co. A ono to tím skončí. A dřív by se za to odstupovalo automaticky, ze všech funkcí mizelo 4 metry pod zem, dobře, nebo do bytu na Floridu, to už je jedno, že jo, podle naturelu toho daného politika. Ale tady mám pocit, že premiér prostě nasadil laťku, takže je to lež a víc mě to nezajímá na cokoliv, jako univerzální odpověď. Čím to je? Nefunguje pak něco dalšího a to souvisí s tou odpovědí, protože to se vám musí dít, kolikrát jako v těch reportážích máte věci. A tak zase máte materiál, o kterým točíte. Jo? To jako, my jsme jako novináři spokojeni, ono je dost témat, který můžete dělat. No tak podívejte, tak je Jaroslav Faltýnek je, bych řekla, dneska už muž s mimořádně špatnou pověstí. Vlastně, jako řekněte mi, pozitivní věc, která v poslední době se na něj, v posledním roce na něj jako objevila. On si stěžuje, že je obětí nějakých kampaní, no a myslím, že je obětí spíš vlastních jako ambicí a trošku i jakoby bezskrupulóznosti. No. Ano, ale zároveň je teda mimořádně vlivným mužem, protože Andrej Babišovi spravuje sněmovní klub ANO, což jsou často lidi, kteří s některými svými výroky působí jako nevyspytatelně, takže on ho jako, a je to velký klub, tak chápu, že to
je důležité tam mít jako svého člověka, ale já si nemyslím, že schody rostou do nebe a že mimo jiné, jak jsou ty preference v pohybu, že se to v nich prostě odráží. Na druhou stranu, prostě tenhle ten politický styl toho kšeftaření, kdy opravdu ta politika působí, že prostě je holdingová, tak jako přesně to voliči zvolili, tak jakoby čemu se diví. Teď tady se teď neodehrává něco, co novináři nepopisují už prostě poslední roky. Jo, takže jestli ty lidi mají pocit nějaké frustrace, tak bohužel jako volili to, o čem věděli, že tak to dopadne. A to platí i v případě prezidentské volby. Jako po prvním období, po prvním volebním období Miloše Zemana už nešlo říci, že nevíme, koho na hradě potvrzujeme. Tak proč je teď někdo otrávený? Takhle prostě, bylo to tedy velmi těsný souboj vlastně s Jiřím Drahošem, ale všichni jsme věděli, jaký Miloš Zeman, jak ten mandát bude vykonávat. On nepřekopuje ničím. Samozřejmě, že vždycky se odehraje něco, co úplně už jako člověk občas lape po dechu, protože jako okolí prezidenta Miloše Zemana už jako působí opravdu dost sveřepě, jo. Zákulisně, ale jinak prostě máme, co jsme chtěli. No. Tak. Ne, není to bohužel i tak, že ale potom velmi často ty nejslabší, ty, o kterých se tady bavíme, ty, kteří to dostávají z první, že o tom teď se rekrutuje i velká část paradoxně voličů. No, to je strašně nebezpečný. Já myslím, že o tomhle sociologové jako dost mluví a dost to popisují, že když prostě necháte nějakou oblast třeba země zanedbanou, prostě máte tam špatné školy, nejsou tam notebooky, to je fakt, jakoby v tom pohraničí třeba to tam je, jo, jakoby problém třeba s tou distanční výukou, tak prostě a lidi nemají takovou možnost vzdělat se, tak potom prostě mají volební preference, které jako jsou třeba extremistické, že extremisti tam třeba sbírají dost body. To se i to už je i změřeno v několika volbách, že to tak je, bohužel. No. Tak je zase jedna z věcí, kterou já jsem si jako vůbec neuvědomil. Bohužel ta současná doba tomu jako nenahrává, naopak, no, že právě, no. I to, že prostě necháte otevřené fabriky a zavřete školy, vlastně nahrává dojmu, že vlastně jde vlastně o fabriky a lidi v nich, jo, že to je ten klíč té země, no. Tak. No. To je super. Že to je ta největší. A nic proti fabrikám, ale jako škola je důležitá stejně tak. No, zase jedna z těch věcí, které jako, že opravdu tady může být poměrně hodně lidí, který ten polistopadový vývoj, který nám přijde super, tak jim tak super jako nemusí připadat. Z mnoha důvodů. Něco se jako nepovedlo, nejde to tak jako všechno, jak by mělo. Stane se z nich samoživitel nebo člověk, který se chytne do nějaký jako exekuční pasti. V tu chvíli na to nemůže mít jako dobrý názor. Že? A pak přijde nějaký spasitel, který řekne, já už mám dost, nepotřebuju krást a všichni ostatní kradou a já to tady napravím, tak mu to hodí. No a pak přijde pandemie. A najednou máte, najednou jste bez ten covid, jako v těch nejhorších číslech, které si umíte představit, jo? To je pak ta účtenka. A ta je vlastně strašně zajímavý, že co ten poslední rok odkryl, a nejde jenom o vládu, ale i o nastavení státu, který není vlastně schopen připravit pořádně ani jednoduchý registrační formulář na očkování. Vlastně řekněte mi, co z těch IT technologií, které jsme teď měli na to, abychom prostě zvládali dobře něco. I to sčítání lidu vlastně se nerozběhlo, ten první den hned to padalo. Jako, já nechci si opravdu myslet, že nejsme země, která nezvládá jako bazální IT, ale ono to tak fakt působí, že ten stát není schopen připravit jako žádný z těch programů tak, aby prostě od první chvíle šlapal. Je to neuvěřitelné. Vždycky se říkalo, že stejně jako v reklamě z každého investovaného dolaru je 50 centů vyhozených a jenom vy nevíte, který. Jo. Tak se říká, že z těch jako státních peněz, z těch veřejných peněz, které jdou, tak se vlastně půlka, ne že by nutně ukradla, ale tak se jako utratí blbě, jak se jak vlastně proinvestuje, jenom půlka se využije správně. Když člověk slyší, kolik tady ty jednoduchý formuláře, který každá ta komerční firma vlastně používá a tak kolik stojí většinou stovek milionů, tak jenom kroutí hlavou. A nejvíc kroutí hlavou v momentě, kdy si řekne, když jsou na světě země, kde se volí přes internet dneska. Tak prosím, tady ne. Absolutně si jako nechci představovat, co by to tady mohlo znamenat. Jo? Proč? Ale
Proč to jako nekoupíme? Ne, no, ta, to... jasně, třeba ta Eruška byla vlastně ten toho příkladem, že to si vlastně stáhlo relativně dost málo lidí a ve stejný čas takovou nějakou svoji Erušku nebo prostě nějakou aplikaci rozjel obchodní řetězec a hned ji měli všichni, že jo? Protože tam prostě naskočil nějaký úplně jednoduchý bonus. Ale víte co, mimochodem třeba u té Erušky, když si vzpomenete, když tehdy startovala, tak to byl jakoby velký hit vlády, jo? Pořád to vláda propagovala, že to je vlastně teď novinka, jakou bude bojovat s covidem a to. A vlastně já jsem po 3/4 roce zjistila, že to jim postavili prostě nějaký ajťáci, kteří to darovali státu, protože mu chtěli pomoci. Ale vlastně ten stát nebo ta vláda si to úplně jakoby drze přivlastnili a nikde o těch lidech, o těch autorech jako aktivně nemluvili. Takže to pak dělejte něco pro stát, když on vám to prostě ukradne a vystavuje to na odiv jako svůj vlastní úspěch a výmysl. Že jo? To je pak těžké. No. Možná podle toho pak ty služby vypadají, že vlastně to... No... Teď je otázka, jestli jako špatně je jenom ta vrcholná politická reprezentace. Já jsem popravdě musím říct, že jsem měl pocit v posledních letech, teď jako před covidem, jo, že se jako hrozně zvedla úroveň takových těch jako normálních úředníků. Jo? Že když jsem někam jako přišel, tak už to nebylo takový otrávený a otlevený jako dřív, jako v těch 90. třeba, když se člověk bál jako v podstatě jít na úřad. A že se jako hrozně zlepšilo. Je to jenom jako můj pocit, máte ho podobný? Já vůbec nevím, nedokážu říct. Ale teď shodou okolností teda potřebuju něco v Praze potřebuju vyřešit a tak kontaktuju různý radnice v Praze a je mezi nimi veliký rozdíl. Strašně zajímavý. Fakt, jako každá radnice má ty věci úplně jinak. Někde prostě najdete na internetu mobily úplně na všechny, včetně prostě vedení té městské části. Jindy nenajdete třeba na internetu vůbec nic. A záleží, kde bydlíte a za jakými úředníky jdete. No. Takže vy možná jste měl štěstí, ale neplatí to univerzálně, si myslím. Jako veliký rozdíly jsou mezi nima. Což je velká škoda. Máme tady spoustu pozdravů, tak jenom některý z nich, protože jsou dobrý. Děkuju. Daniel Marty Sovicová, zdraví z města Pella, Iowa, USA. Aha. Krásný. Gabriela Amstibová, stojíme za vámi, držte se, zdraví z ostrova u Karlových Varů. Bára Bára, pozdrav z Parmských Apenin. Václav Veselý, stojíme za nezávislostí České televize. Ivana Strapková, držme ČT palce. Milena Benecová, aj na Slovensku my, Ludia, bychom chceli nezávislou TV. Zatím jsou to komparzisti té slavné vlády. Je na tom Slovensko špatně, protože Polska a Maďarsko nebude žádná sláva už, co? Já si myslím, že z té slavné Visegrádské čtyřky je Česko poslední zemí, které má ten luxus vlastně těch veřejnoprávních médií. V Polsku veliké potíže, na Slovensku si myslím, že ne, že ta televize je dost státní. Teď doufám, že na mě Slováci nebudou naštvaní, ale takhle ji vnímám. No a Maďarsko, to je úplně bez komentáře. No. To je prostě Orbán TV. Pardon. Takže vlastně my jsme poslední. No. A vždycky, když ta slavná V4 něco jako dělá, tak vždycky na tohle myslím, že vlastně tohle máme jako poslední a kež bychom si to nenechali vzít. Markéta Šobrová, zdravím Noru a holky žijou. Asi se znáte? Ano, ona, Markéta, hlídá moje dcery. Díky. Nevím, jestli má u sebe i mýho psa. Asi ne. Máte psa? Máme, no. Jaký? Fenku, Jacka Russella. My jsme dost ženská domácnost. My máme jenom Fenky doma. Jenom Robert nám to jediný genderově narušuje a dost protestuje. No, tak to teda musím říct, že... Já zažívám v opačné situaci, protože já mám 3 syny, takže my jsme přesně ten opak a je to jako pro mě příjemný luxus. Velkou spoluúčast vaší paní. K nám loni v létě přišlo kotě, já jsem ho podle internetu diagnostikovala jako pohlaví, vydiagnostikovala jsem ho jako kocoura, takže jsem ho chtěla jako pryč, ne ve smyslu, že bych ho někam jako vyhodila, ale že někoho pro ně najdu. A Robert, jakmile uslyšel slovo kocour, tak hned rozhodl, že kocour zůstává doma. Dostal jméno Ferda Záruba. No, tak jsme pak šli na veterinu, kde bylo správně diagnostikováno pohlaví na Jarušku. Takže už zůstala. Takže už se s ní nebaví. Jaruška ztratila veškerý jako Robertův zájem. Chudák, to je jenom naše.
No, jste asi poměrně zaměstnaná rodina, že jo, tak jako vypadáte oba zaměstnaně. A když teda je ten volný čas, tak vy se sednete ke klikání nákupů? Ne, klikám po nocích, takže když máme volno, tak my hodně se snažíme, jako, hodně jakoby sportujeme. Teda teď teda neznamená to, že každý den někde lítáme, ale my bydlíme u cyklostezky, takže hodně jezdíme na bruslích, na kolech a snažíme se, no. Ale my s Robertem jakoby jsme zaměstnaní, protože nás jakoby to baví. Mě osobně, já jsem vděčná za příležitosti, které mi můj život přines. Robert, myslím, že to má podobně, ale není to zase tak, že bychom děti odkládali. Teď Markéta Šubrová je výjimka, která hlídá dcery, ale my jsme hlídali dopoledne její dceru zase, takže my to takhle šerujeme. A myslím, že jsme celkem rodiče, kteří se snaží. A holky, když vy jedete na bruslích, jedou na kole? Jedou s vámi? Už taky jezdí na bruslích. Už taky jezdí? Musí. Jezdí na kolách, ale oni hrozně licitujou a pořád neustále protestují. Teď jsme někam jeli. Teď vlastně se nesmí moc jezdit, že? Takže my jsme překročili Vltavu, my bydlíme v Klecanech, překročili jsme Vltavu a dojeli jsme do Roztok někam tamto. Až do Sedlce jsme dojeli a tam my jsme všichni vyšlápli kopec, jsem se ohlídla a teď ty dvě malý mury stály s těma kolama dole, koukali na nás a něco si mezi sebou jako by špitali, jo? A oni opravdu jakoby zahájili protestní jako tam stávku, takže jsme jako museli nabídnout nějakou, jako nějaký úplatek a oni to pak jako vyšli. No. Jste přísná? Přísná máma? Ne, moc, jo, moc ne. Vlastně nejsem důsledná. Jsem přísná, nejsem důsledná. Hrozně se mnou dá vyjednat spoustu jako výjimek. No, protože to tak jako z něho musí, nic jiného jim nezbývá. No tak tady, pardon, tady ze Sedlce by se nějak jako domů nedostali, jo. Ale pořád posloucháme nějaký protesty, no. Oni teď si jako zahájili období, mají takový to romantický období, kdy si říkají ty blbko navzájem a trošku už to jde i k nám, že nás komandujou dost, jo. A kolik je holka? 6 a 9. 6 a 9, jako nejsou velký, ale už to už občas přejímají jako vládu. Jo, to je dobrý, to je jako zábava. Právě toho nejmladšího mám 10, toho, co se teda ztratil, snad už se našel, tak tomu je 10, ale pak mám teda za měsíc 16 a 18. Mm-hmm. A to už je super. To už jsou jako chlapy, s kterýma je normálně řeč a to už je zábava. Ale s tím malým je sranda, jako neuvěřitelná, protože ta jejich fantazie a přesně vyjednávání a no, tak to je... Michal se směje, ten se nemůže udržet, protože my máme jako podobně, on má holčičku pro změnu a jsou jako hrozní kamarádi, ty naše dvě malí, no a vyjednávají pořád, jo. A včera teda zrovna se tady pustili do mytí motorek a Michal zrovna vyprávěl, jak nejdřív to začalo vyjednáváním, kolik že za to teda bude, tak u 10 koruny to skončilo a když domili, jak řekli, že to byla jenom jako sranda, jo, ale vyjednávání, silná stránka. Tak já zkusím ještě... Jestli máme nějaký... Marta Frida, zdravím vás z Německa, Ošac. Helena Bernátová, jo, to občas nás tady rušej motorky, teda rušej Michala. To není jako uměle namixovaný zvuk, to je realita, prostě tady. No. A ono je to slyšet samozřejmě do těch mikrofonů, jak Michalovi to rve uši, ale lidem to nevadí, protože vědí, odkud se přesně poznají vysílá. Ten typ motorky, která teď tady je nastartovaná. Ivan Kvapil, děkuji paní Friedrichové za skvělou práci a přeju hodně sil do dalšího konání. Děkuji. Jirka Fantomas, jedete tak rychle, že se nedá stihnout ani dotaz. Držte televizi a 168 hodin je super. Pořad, který nevynechám. Děkuju. Mají vás rádi lidi. Já jsem teda na svůj osobní profil, že tady budete a musím říct, že se strhla jako lavina lajků a jo. Komentářů a to. Tak jenom, aby to nevypadalo, že pro všechny jste skorumpovaná, že jako těch fanoušků je hromada. Jenom já nevím, jestli dostatečně dost jako vyjadřujou se ty pozitivní emoce. Já myslím, že... Já to nedokážu úplně odhadnout, protože jako to, co se píše o mě na Sputniku, je mi jako dost jedno. A z některých těch komentářů mám jako i dost srandu. Já se omlouvám, já jsem trošku potěuchlý člověk, takže prostě to tak mám nastavený a je mi to fakt fuk. Ale když se dívám na čísla sledovanosti, tak čísla máme fakt jako dobrý, takže si myslím, že jo, že lidi mě nevnímají jako nějaký zlo. Já to říkám záměrně, protože
mám jednoho takového stalkera. My jsme ho pak předali i policii, protože on mi chtěl nějak sekat hlavu mačetou. A ten právě jednou právě psal, že by bylo přínosné pro společnost, kdybych zemřela. Tak to si myslím, že asi že není převažující názor. Doufám, to je dobře. Není, ale podle mě lidi málo chválej. Jo? A já jsem tohle já to byl... zase, já mám za tu práci výplatu, to je přece moje, jako, to je moje povinnost tohle dělat. Jo? Teď nemyslím, co, že... Já vám něco řeknu, to je totiž jako častý omyl politiků, kteří nám vyčítají jako novinářům, že málo chválíme, jak to jak jsou dobrý. A já jim říkám, pardon, ale za to berete svůj plat, není jako nějak malej, tak my vás kritizujeme, když vlastně neděláte dobře tu práci za ty peníze, ale jako chválit se můžete sami. Já jsem teď úplně nemyslel, profilech. Že by měli chválit lidi nás zrovna, i když můžou samozřejmě, já jsem byl nedávno v nějakém rozhovoru opačně jako host a tam právě ten kluk, ten moderátor říká, no lidi málo chválí, ale teďko všichni nás pochvalte. to bylo jako vtipný, protože se i někdo chytil. Ale jako obecně, že se jako tak jako přijde mi, že se lidi málo chválí, tak já se snažím ty děti chválit. Ty chválím furt. No, jsou báječní teda. Já mám záchrannou otázku. Já jsem říkal Lence. Lenko, říkal jsem, Lenko, když se ztratím a dojdou mi otázky, napiš mi nějakou záchranu, tak já ji tu mám, doufám, že mi ji nesmazala. Ty jsi mi ji smazala. Ty jsi mi smazala záchrannou otázku, tak ji můžeš položit. Tak ji můžeš položit. No, já jsem se chtěla zeptat, jako jak si zachováváte ten nadhled vlastně po tolika letech toho pořadu, 168 hodin a jako prostě, jak se může člověk ještě zvládnout na konci se jako usmát, že to prostě patří jako divákům, ale prostě jako to občas to děje, tak vlastně mě už to třeba nepřijde ani vlastně jako vtipný, mě už to přijde jako spláčit. Já tedy jsem připravovala posledního Silvestra, tam vždycky je takový to best of z toho roku. Ono to už vlastně nebylo vůbec vtipný, protože to bylo úplně bizarní. Zase jsem si uvědomila, že tohle je už úplná součást reality, že to už není jako nějaký takový, buď to, co se mimořádně stalo, ono to je vlastně hrozně častý, jo? Že jak ty kamery, jak jsou taky všude, tak toho natočí docela dost. No, tak jak s tím, no, takhle si tady žijem prostě. Ale je někdo, to není přesně nějak šokující, tohle je náš život, naše realita v Česku. Je někdo, kdo má nadhled? Je někdo, kdo si ho udržel z těch politiků? Je někdo, za kým se dá jít? A není to jako žádný kamarád, ale vím, že když mu položím otázku, tak na ní odpovím a ta odpověď bude mít hlavu a patu. Je ale někdo jo, tak takový? Ti politici vystupují denně v televizi, spousta z nich asi je... Jako, takhle já za žádným z politiků nechodím pro nějakou jako radu do života, jo? Ale zase je určitě... nesprávný říkat, že všichni jsou takový nebo jinací. Jo. Tak úroveň politiky byla dost teď obnažená právě tou pandemií. To se dost jako odkrylo. Spousta i snížený kompetentnosti, bych řekla. Skvěle to bylo vidět na odbornících, na epidemiolozích, na odbornících, kteří se věnují té epidemii, kteří jakoby komentují různé věci a nebo doporučují a politici pak vlastně přijímají vlastní rozhodnutí zcela v rozporu s tím doporučením. Tam to je hrozně dobré, jako to se hrozně odkrylo. No, ale jinak jo, tak já víte co, politici jsou stejní jak my, oni vycházejí z našeho středu, my je volíme podle nějakých svých představ o tom, jak to má vypadat, takže to není nějaký vypěstovaný článek, který se tady kultivujeme a pak jsme překvapeni, jak to dopadlo, protože prostě hold, to jsme podle mě mohli... Teď jste mi nahrávat. Co přejít na druhou stranu? Jako do politiky? Dovedete si to představit? Moc ne. Já jsem na tuhle otázku odpovídala už v minulosti několikrát a občas si na to vzpomenu, protože... tohle nezaznívá no, poprvé ale a mě tímhle, to neláká. Ale tím to je, no, že se nám, vám, do toho nechce. Ale protože možností v životě a ta politika je jenom jednou z nich, jo, tak kdo to chce dělat, ať jde, a kdo nechce, tak může dělat spoustu jako jiných věcí, ve kterých se uplatní. Mě to teda popravdě řečeno jako moc neláká. Já tomu ani nedokážu popsat, proč vlastně. To já jo, protože to je jako strašný peklo, podle mě, protože se vlastně člověk nedokáže zavděčit, i když by to dělal
ze svého pocitu a tak i kdyby to dělal dobře, poctivě, já nevím jak, tak stejně se nezavděčí. Stejně bude nějaký relativně velký množství lidí, tak s tím můžete počítat od začátku a nemusíte se zavděčit všem, to je jedno. Ne, o tom život není. Ale ta smysluplnost toho, a pak myslím si, že druhá věc je, že začne člověk furt narážet na nějaký překážky, jako většinou byrokratický, že ale to spousta věcí, které by šla snadno. Já teda popravdě řečeno, já jsem spíš asi člověk jako mikro. Jo? Mě baví, když děláme ty reportáže, nebo když dělám šatník pro samoživitele, ono to hned vidíte, ten dopad. Jo? I u těch reportáží prostě, někdy ty změny jsou, ne že to nikdy se nic nezmění. Když to jakoby výkon politiky třeba v té vysoké je spíš makro, to je na mnoho let, a tam já bych možná byla frustrovaná tím, že věci nelze změnit tak snadno. A zároveň v téhle zemi, kde populismu se jako daří docela dobře, si myslím, že to jako fakt je těžký. Já bych jednu funkci měl, kdyby se vám jako chtělo, tak já bych vám v prezidentských volbách hlas dal. To mě byste se líbil jako prezidentka. To je ale, mimochodem, to je hrozně zvláštní, že jak je ta přímá volba, tak spousta men teď jako lítá vzduchem, o kterých je vlastně on se může přihlásit úplně každý. To byl apríl, ne? No, ale vezměte, že když vyhlásíte prezidentskou volbu, tak když se podíváte na tu poslední, i tu předposlední teda shodou okolností, tak tam byly i dost jako bizarní kandidáti. Jako třeba jeden, který vždycky, když přišel do televize, tak si hned dal oběd, protože byl levnej tam, jo. A vždycky hrozně si to ještě pochvaloval. A protože ono přihlásit se do prezidentské volby, stojí relativně málo peněz. Jo, musíte sehnat nějaký hlasy, pokud vás nenominuje někdo z parlamentu. No, no. Ale pak máte jakoby super jízdu, jste ve všech debatách, všude říkáte svoje rozumy, jo. A prostě si jedete půl rok takový na takovém obláčku. A to je to trošku bizarní show. Ale chtěli jsme to, no. Tak nevím, jestli v lidech převládá stále ten názor po zkušenostech dvou, ale... Já jsem někde poslouchal rozhovor s panem Pithartem a on říkal, máme to, ale vlastně to nikdo nechtěl. On vyprávil, jak v momentě, kdy se hlasovalo o přímý volbě, tak socani spolehali na to, že to ODSka schodí a ODSka spolehala na to, že to socani schodí a pak všichni koukali, že to prošlo. Jo. Ale já si úplně nejsem jistá, jestli za to může nějaká přímá volba, protože třeba na Slovensku, kdyby nebyla přímá volba, tak by nevyhrál Kiska, ale Fico například, jo? A prezidentka Čeputová je taky kandidátkou přímé volby. U nás prostě dvakrát dopadla nějak, s čímž jako někteří lidi teď mají z toho pocit nějaké frustrace, ale zároveň teda je pravda, že u nás ty kampaně v obou případech byly jako dost i hnusné. To, co se tady jakoby předvedlo, tak nevím, jestli kampaň není nikdy jako čistá, hezká věc na pohled, ale jako někdy to prostě už přesahovalo jako i jakoby nějakou trestně právní jako záležitost. No. No, přitvrzuje to. No. Dobře. Já jsem hrozně zvědavá, kdo se jako přihlásí do UNOS, spekuluje se o různých jménech a jsem strašně zvědavá zase na tu skupinku, která pak půl roku bude rotovat těmi různými médii a bude neustále diskutovat. Jo? To je dost i pro nás jako živná půda, jako tam na hledání témat a jsem zvědavá, kdo se všechno vyloupne. Já teda upřímně taky. Už někdo snad oznámil první, mám pocit, že někdo jako řekl, protože pořád je to jako v kategorii možná. Ještě je brzo, no. Už se to myslím, že po parlamentních volbách už se začnou, protože to už vlastně bude rok do té volby, nebo rok a čtvrt do té volby, že na podzim už se začnou hlásit. No. Jo, já myslím, že to bude jako zvlášť po parlamentních volbách, že to bude jako velmi důležitá, protože podle mě do prezidentských se nic nezmění, že jo. To nám bylo jasně řečeno, že může vyhrát, kdo chce, ale já jmenuju toho, koho budu chtít. Tak to se asi pobavíme, no. No, čeká nás jako hezký období. Tak... Jako pro mě, já se na ten podzim hrozně těším, to bude fakt jako horký podzim, bude to zajímavé, bude to drsné, si myslím, protože do toho nám tady pořád jede ten covid. Dneska jsem si říkala, že jestli my naočkujeme do Vánoc, tak letošních, tak to budeme jako rádi, protože jakoby zatím hrozně málo vakcín je napícháno v lidech. A to je morbidní takhle říct. A to bude ostrý a horký podzim. No. Pro novináře jako ideál, no. Pro občana nevím úplně. Dobře. Já strašně moc děkuju. Bylo to teda milý, uteklo to hodinu a čtvrt. Máme za sebou hodinu 20. Uteklo to krásně. Děkuju, že jste přišla.
Děkuji, že jsem to přežil. Já jsem měl hroznou trému z vás, ale bylo to tak jako milý, že mi to uteklo, jako kdybychom si povídali o motorkách. Lidi to evidentně bavilo podle počtu komentářů, vzkazů. Držím vám palce, všichni vám držíme palce, aby ten můj katastrofický scénář té zprávy nové generální ředitelky nikdy nenastal. A děkujem za to, co děláte, a já doufám, že někdy ještě přijdete třeba, kromě toho, že se svíst, tak si popovídat třeba za rok o tom, jak ty volby dopadly. Já moc děkuji za pozvání, bylo super, děkuji. Ráda přijdu a chci vlastně nám všem popřát co nejvíc dobrých věcí letos. Budeme to potřebovat, tohle přání. Tu naději a víru v to. Jo, já myslím, že si to zasloužíme. Svět se točí v kruzích, nemůže to být pořád jenom jako ta spirála, teda ta sinusoida není nikdy furt do. Mm-hmm, to je pravda. To všichni zažili, bude to dobrý. Děkuju moc. Děkuju. No a já nevím, koho máme příští týden. Michale, víš, nevím. Příští týden bude překvápko, takže děkuju vám, že jste vydrželi, děkuju, že jste vydrželi i přes drobné technické potíže a těšíme se na vás příští týden. Čau.